Společnost Wagnertech KS, zabývající se zpracováním plechu, hledá do svých řad nové kolegy a kolegyně. Pro pobočku v Horšovském Týně se jedná o pozice montážní dělník, dělnice, expedient, expedientka. Pro výrobní závod v Domažlicích obsluha svařovacího robota, obsluha CNC stroje Trumatic Laser, obsluha CNC stroje ohraňovací list Trumf a programátor příprava výroby. Nabízíme zajímavé finanční ohodnocení, prémie dle výkonu, dotované závodní stravování a zajištění pracovních oděvů. Najdete nás v průmyslové zóně na adrese Cihlařská 452 Domažlice. V případě zájmu či dotazů nás kdykoliv kontaktujte na telefonním čísle 734 571 679 nebo na e-mailu leona.wagner@wagner-tech.eu. Těšíme se na vaši návštěvu.